Takže čau lidi, vítám vás u nového videa z Robloxu a jo, máme tady Checkbus simulátor, takže jdeme jezdit autobusem. Pokud jste neviděli ostatní díly, tak se tady podívejte na můj YouTube kanál, máte to tam. A jo, asi se říkáte, proč jsem dělal takovou dlouhou, týdenní pauzu. Bylo to tím, že mi vytrhávali nosní mandly, takže mi nešlo moc rozumět. A teďka tak už je to v pohodě, takže si natočím nějaký videjko. A ještě večer tak vyjde Minecraft video, takže se máte na co se těšit. Pro vás připravil server s mým kamarádem. Takže na to se může mít na to, no. Takže dáme řídit autobus, dáme si Jo, trošku jsem hrál, když jsem byl nemocný, jak se můžete podívat, třeba tady mám Iveka, tady mám Sorku, tady máme tohle sor. Jo, chybí mi 2 sory už jenom, jo, mám jinak všechny, tady tam mi chybí a tady tam mi chybí. Tak, jinak nemám všechny, mám pak ještě setru, nevím jak se to píše, teda čte. A pak tady mám man. A tímhle dneska pojedem. Asi nejhezčí autobus, co jsem zatím viděl tady té hře. A jo, koupil jsem si linku, která stála 11 000. A jde do Karlových Varů. Z dopravního terminálu na Karlovy Vary. Takže jdeme na to. S dovolením já se jenom vysmrkám. Jsem vysmrkanej. A můžeme jít na to. Sakra. Dáme si tady linku 305. Karlovy Vary. Já si tady v sluchátkách stlumím. Že mi to řve. A můžeme asi jet. Je tady autobus, tak jakože se hrozně nachládí. Zase mám plný nos, já už nevím. To je dlouhý, aha. To je jedno, my to vezmeme tady na tu zastávku. S dovolením ještě jednou se vysmrkám. Dobrý. Tak je to v pohodě. Už nemám plný nos, můžeme jít na to, můžeme vyrážet. Tady ta linka je hodně dlouhá, takže nebudeme si dávat linku nazpět. Protože jako tady tu hodinu jezdím třeba 15 minut, jo. Příští zastávka. Tak, Smíchovské nádraží. Takže tady jedeme. Půjdeme podle předpisu, že jo. Naseknutý nebo má zelenou? No, dobrý, má zelenou. No fakt, kdyby nebyl tak pomalej. A za mnou je taky X15. Se podíváme, co nám tady píše v chatu.
Taky věci, jedeme. Jedu. Tak. Jedeme na Smíchovské nádraží. Takže tady to pěkně tak. Tady to pěkně zabrzdíme. Nahodíme blinker. Já jsem jednou tady tu linku jel ze Setrou. A ta Setra je to dobrý, jako pěkný autobus. Jo. Ale to absolutně nezatáčí. Ty musíš jet aspoň 60 km, aby ti to zatáčelo pořádně. Tak. Tady už máme Smíchovské nádraží. Takže jedem. Tak. Jo, a ještě jednou vám chci hrozně moc poděkovat za 35 odběratelů. Fakt, to je neskutečné, já moc vám fakt děkuju. Jsem rád, že je takhle to, že dáváte takhle odběry, že takhle prostě sledujete. Smíchovské nádraží. Jo, fakt vám děkuju, protože já jsem ještě nikdy neměl víc jak 20 odběratelů, takže fakt děkuju. Jsem už měl jeden kanál, ale tam už ten účet nemám, takže... Lihovar. Ale fakt vám děkuju za těch 35 odběratelů. Fakt neskutečný. Tak, jedeme na Lihovar. Tam ukáže ten bank, jak vypadá úplně krásně. No dobré, tak. Doufám, že jste s vámi něco viděli. Tady na zastávce vám to ukážu. Lihovar. Podle mě je fakt nejkrásnější autobus. Hele, napište mi do komentářů, jaký autobus podle vás je nejhezčí v Czech Bus Simulátoru. To? Co mě by zajímalo, jako, jaký autobus podle vás je ten nejhezčí v Czech Bus Simulátoru. Příští zastávka. Globalus. Jdeme na Globalus. Tak. Tady. Tak. Krásně najíždíme na dálnici. Tak. Tak. Byla brzda, že? A on to smykuje jako ten autobus. Pozor. Smykuje. A dokáže se i převrátit. Že si podívejte, jak se to prostě naklání ten autobus. Já vám to teďka ukážu. Teďka se třeba úplně totálně naklání. Se
jsem tady trošku... Úplně se to naklání jak něco. Tak. Jo, ten autobus dokáže jet 120 km/h. Což je hodně. Ne, ještě ne. Já to už je Globalus. Tady zabočíme. Tady taky zabočíme. Ježíš, proč tam zvuky z Minecraftu? Čekejte, musím vypnout Minecraft. Tak. Jsem měl zapnutý Minecraft. Globalus. Tak. Jo, a zase zřídím na volantu. A jedeme. Příští zastávka. Odpočívka D6. Je to dálnice prej D6. Takže tak, no. Teďka máme dlouhou cestu před sebou. No, tak jo, jdeme. Tak. Furt někdo píše. Rozhodně už. Až se chtěla stlumený to zvuky, tak to nejde moc slyšet. Tak. Mám tady odpočívka D6. Ještě, že ta ruční brzda existuje. Odpočívka D6. Příští zastávka. Benzinka. Jo. Jo. Tak, jedeme. Tak jo, jedeme. Tady to je fakt dlouhá linka, takže... A jak je fakt dlouhá. Ten nejdelší trasa, co tady je v Checkbus simulátoru.
Jedeme. A tam už je benzínka. Jo. Tohle nebylo teda moc dobrý přijetí, ale dostali jsme se semka. Benzinka. Jedem. Příští zastávka. Tak. Řevničov. Ja. O, policajti! Já už nevím. Fakt. Jedna nevýhoda téhle autobusu, že se mu nechce absolutně couvat. No, konečně. Tak. Jedeme. Já tady vezu vždycky proti směru. Tak. Da. Příští zastávka Řevničov. Řevničov. Tak. Příští zastávka. Teď takhle vezmu. Hořovičky. Horovičky. Zajímavý. Už jdu asi tak 10 minut, já. Asi. Nevím už. Ale bylo to nějakých 10 minut, no. Ježiši, ještě z toho jsem si posunul volant, jak jsem zabrzdil. Sakra. Co? Už je tak, jak má být. Jsem nechtěl. No. Co máme? Necouváme? Nebudeme couvat? Nespolupracujeme. Jo, tady ta zastáčka pro ten man je hrozně zákeřná. Já už jsem si tady třeba 3krát převrátil na střechu. Já jsem z té zastáčky totiž šel asi nevím kolikátkou. Vždycky jsem to úplně prudce zatáčel a vždycky se to převrátil, jak se to naklání.
Jo, jeden furt na Hořovičky. 3 zastávky. Má někdo 10 000. No. Zajímavý. Teď já si chci vydělat na autobus, který stojí 18 000 a to je karosa. Doma. Tak. Kdy tam bude muž? To trvá jako dlouho. Co? A tady vidíme z dálnice. Teď si troška smykoval, no, jako. Pořádně, no. Hořovičky. To jsem dobře dobrzdil. Hořovičky. Ale ty lidi, kdyby tam byli, tak by se teda moc jako neradovali, no. Lubenec, příští zastávka. Příští zastávka. Lubenec. Jo. Dívejte na ty čáry, co dělám. Co? A jdeme na Karlovy Vary! Příští zastávka. Karlovy Vary. A zastávka. No, to video bude dlouhý, skoro 20 minut. Co? A už máme Karlovy Vary. Semafor. Tady kusle, tady. Nevadí. Karlovy Vary. No,
Vidíte, že tady máme za to 3300. Takže jo, a my jdeme tady dál. No a to by bylo pro dnešek všechno. No, takže jo, že doufám, že se tohle video fakt líbilo. Ještě jednou fakt děkuju za 35 odběratelů. A jo, budu rád, když máte odběr, like a vidíme se u dalšího videa. Čau!